U příležitosti 65. ročníka cyklistické klasiky Dubnica Křivoklát váš české verze Eurosportu zdraví Robert Bakaláš. Po mé lavici už tady stojí Brouma, nedočkavě čeká Andy Gaži. Dobře. Má první otázka směřuje tam, kde směřuje, a to je to, že jak jste se připravovali na tuhletu každoročně těžkou, náročnou etapu, teda klasiku? Tak podívejte. Jak oba dobře víme, v pondelok jsme si prožili těžkou etapu taky tady, byli jsme to natrénovat. A jelikož to byla těžká etapa, zjistili jsme všechny její nástrahy, tak jsme zvolili přípravu v podobě regenerace. Zvolil jsem si svůj malý domeček na vesnici, kde mě už ale ráno o 6. zobudila sousedově jažabica. To keby víte, jak ta Kiki říkala, tak se z toho poserete. Tak, můj den probíhal následovně. Šel jsem se vysrát, pak jsem se šel naobědovat, pak jsem se šel zase vystřát a pak jsem šel na spinning. No, to je důležitý, ten spinning. To jo. No a jistě každý o vás ví, že nejste rozený vrchař, takže chtěl bych si zeptat, zda si myslíte, že máte velkou šanci na vítězství, zvlášť když s vámi nejede váš brat Frank. Tak, to víte, tady v těch hořách jsem si už ledacos odkroutil. Když nepatřím k favoritům v kopcích, tak je o mě známo, že jsem bojovník a do každého závodu dávám vrchol mých možností. Dobře, tak já vám děkuji za krátký rozhovor a teď už můžete nasadnout na svého tátoše a odstřešet až na Křivoklát. Tak hodně štěstí. Hodně štěstí.